ze zápasu mám dojem výborný, protože jsme si taktiku zvolili, nebo kterou jsem určil taktiku mužstvu, tak splněla do puntíku. Přehráli jsme mančaft Vráník od první minuty až do 90. jsme nepustili do žádné šance a sami jsme se ještě do jednoho góla teda z naší chyby dali soupeř skóroval. První poločas byl lepší z naší strany důrazem, rychlostí, bojovností, držením balonu všim, prostě jsme byli lepší než soupeř. Druhý poločas jsme trochu zvolnili, prošlo střídání jedno, tak jsme zvolnili a soupeř jsme dostali do pár šancí, teda takových pološancí po vápno, jinak si myslím, že neměli šanci. Zápas se mi hodnotí těžko, dostali jsme se hned ze začátku pod tlak, když jsme si opakovali, že to prostě bude náročné utkání, Ďáblice šli do utkání s čistou hlavou, bylo na nich vidět, že jsou uvolněnými, naopak po dvou, třech nepovedených přihrávkách. Jsme ztratili sebevědomí, přestali jsme hrát to, co jsme si řekli a byli jsme v podstatě, většinu prvního poločasu jsme byli pod tlakem. Naštěstí se nám podařilo vyrovnat, do druhé půle jsme se snažili nabudit, tak aby jsme byli aktivní, což se povedlo. Myslím si, že prvních 20-25 minut jsme byli naopak zase nejlepší než soupeř. Šli jsme dvakrát sami na bránu, neproměnili jsme, dostali jsme gól na 2-1, 3-1 konec zápasu. Dnešní utkání se mi hodnotí velice dobře, protože jsme konečně na jaře získali první 3 body. S tím, že si myslím, že do 35. minuty vlastně soupeř neměl vůbec žádnou šanci, my jsme mohli dát zhruba 3 góly, pak jsme po jedný byl vlastně v blbý chybě inkasovali, šli jsme do kabin za stavu 1-1, s tím, že jsme si řekli, že druhý poločas přitvrdíme a uděláme všechno pro to, aby jsme vyhráli. To se nám nakonec povedlo, sice teda gól z penalty, ale byly tam i další šance. Soupeř vlastně druhou půli skoro nic neměl. Myslím si, že jsme vyhráli zaslouženě. Prohráli jsme. Myslím si, že k tomu ani nic říct nejde. Prostě my máme momentálně formu, že bychom neporazili ani naší starou gardu. Nenahrajeme si na 5 balónů, prostě děláme neskutečné chyby. Prostě nevím, co k tomu říct. Tohleto. Jsme zapomněli hrát fotbal úplně. Já myslím, že kluci vědí, za co hrajou, my hrajou za svoji čest a tam motivaci, myslím si, že jsem nemusel žádnou dávat, kluci jsou sami o sebe postaráni a myslím si, že motivaci mají dobrou neskončit poslední. My vlastně de facto už pod teda ne tíhou, ale spíš uvolněním, to, že už vlastně i papírově jsme sestoupili, takže jsme šli do toho utkání uvolněně, ale neříkám jako uvolně, to, že se nějakým způsobem že to odevzdáme, a což se teď dneska se potvrdilo a získali jsme 3 body a soupeře jsme jasně přehráli. Řešíme to v podstatě denně, snažíme se jakoby mužstvo nabudit, protože si myslím, že všechno je to už teďkon jakoby v hlavách kluků, který si nevěří si v jednoduchých věcích, nevěří si jakoby v jednoduchých přihrávkách. Ačkoliv se snažíme jim to prostě nějakým způsobem ulehčit a dostat je do pohody, tak se to prostě nedaří. Byla to jenom otázka času, kdy se tohle to stane, prostě ten rok a půl práce, která tady byla špatná a my jako hráči společně s vedením prostě nedáváme tomu 100% a myslím si, že si ani v této situaci přeboru prostě nezasloužíme hrát, to, co jsme předvedli, to není jenom tenhle zápas. Je to furt pořád dokola, je to strašný, nezasloužíme si to. Stalo se tak, že jsme dělali jsme individuální chyby, celý mančaft špatně, my jsme špatně odhadli začátek sezóny, hrali jsme na jednoho útočníka, teď jsme to odevřeli na 2, hra se zlepšila, dostáváme se do větší šancí. No. Samozřejmě byli bychom rádi, samozřejmě chtěli bychom udržet celý mančaft, pokud to půjde, a návrat chtěli bychom samozřejmě co nejdřív, no, pokud možná do roka. Co se týče trenéra Bojeva, co tady byl, tak řeknu nadstandardní trenér, ale podle mého jako na jinou soutěž prostě nároky se neslučovaly, jeho nároky jsou profesionální a prostě my jdeme, neřeknu hrát tady za pivo, ale prostě každý to hraje po práci, má své rodiny, koníčky ještě k tomu. Jirka vlastně tady je ďáblický člověk, který tady je jen 30 let, prostě dejchá pro klub, každý ho zná, prostě ta nálada se uvolnila s tím, že
se to celý zvedlo, no. Dneska se to potvrdilo. Teraz budeme klást na to, aby jsme porazili Kopaninu teďko na víkendu a pokusili se bodovat ve zbývajících utkáních, ale věřím tomu, že se to podaří, ale bude to strašně těžký. No. Dostali jsme se do pozice, kdy už prostě musíme, není kam uhnout a musíme to prostě urvat nasazením a přístupem